o zhodnocení dnešního zápasu. Takže dnešní zápas byl úplně vydařený, takže jsme se umístili na čtvrtém místě na konec tabulce. A první polovinu zápasu jsme šli hodně po míči, hráli jsme fakt hezky. A v tu třetí, tak jsme trošku zase vynechali a pak už to bylo takový na udržení toho skóre, ale zahrali jsme to moc hezky. No, takže tu první a druhou čtvrtinu jsme si udržovali velmi hezky. Vyhrávali jsme o třeba 30 bodů a tu další čtvrtinu, třetí a čtvrtou, tak to už jsme vlastně to skóre jen udržovali a vyhráli jsme to. Dobře.